Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Prison Architect z nového DLC Going Green. Stále jdeme těžce do zelená, no teď už teda jako doslova jdeme, protože se nám to tu zelená hezky naší tady našim políčky, sady a zahrádkami a dokonce se nám to tady elektricky už taky zelená. Máme postavený solární panely, máme postavený turbíny větrný a hezky generujeme elektřinu pomocí tohodle. Což je super, zjistili jsme tak nějak na streamu, jak tohle všechno funguje, vyděláváme těžký prachy, 3600 peněz, stále máme obrovský problém s kontrabandem, jakože velký problém s kontrabandem, takže bych docela rád věděl, zdali pak nikdo nevíte, jak na to, protože vždycky večer mi odhalej kontraband spousta u docela dost vězňů a pak je to pěkná mela, hele, tak když tak dejte vědět do komentářů, jestli s tím jste měli taky problém nebo zkušenosti a jak na to. Já jako mám docela všude detektory, jo. Já mám tady detektory u náštěv, všude, u obou vchodů. Detektor... Tyjo, možná bych měl mít detektor, ne, tady je detektor, tady bych měl mít detektor, tady musíme postavit detektor, tady je ta jednací místnost, tady jednáme o propuštění, to jsme založili teďka na streamu naposledy, možná by to chtělo mít detektor i u obchodů, že jo, tam pracují vězni, tak to by taky chtělo, máme detektor tady v jídelně, máme, u cel nemáme, zase si říkám, jako, že když je všude, tak tam být asi nemusí, možná nevím. Máme detektor tady, což je hlavní takový jako koridor, který vede do zahrad a vede do tohohle nového bloku, který jsem postavil. Já už jsem nechtěl nový vězně, ale bohužel musíme, k tomu se dostaneme za chvíli. Učebná do Prahradeldy možná dáme detektor a sem bych třeba takhle dal detektory, co by na to možná nebylo špatný vůbec. Před tady vstupem máme detektory a takhle, takže máme ještě grant jeden stále aktivní, grantem je teda to náprava vzděláním, tady se snažíme, ale on to je nějaký potichu furt ta hudba, zvuk, celková hlasitost. Já vidím jako furt v OBSku, že to je potichu, ale tak uvidíme. No to by bylo taky, oni chrápou, ne noc, tak možná proto je to potichu. Takže to máme nový vězně, grant máme stále to vzdělání, zatím polovina vězňů prošla základním tím kurzem a to prošla jako myslím úspěšně prošla, protože už zvedla se nám úspěšnost, 15 lidí to dokončilo ten základní vzdělávací program, ale pouze 5 účastníků úspěšně. Zájem teďka velký docela, tak to je fajn, to mě těší. To samý máme, to je super, ta práce, ta farmářská práce, tak 24 účastníků, pouze 8 to dokončilo úspěšně, stejná úspěšnost 33%, 5 zájemců to jde a i slyšení před komisí. No a to je přesně ten důvod, proč já jsem postavil nový celý, nový blok, protože oni chtěli být propuštěný, že jo, no, tak je propustíme, jenže problém je, že samozřejmě vy si horko těžko vzděláte nějaký vězni, aby pracovali na farmě, nebo aby pracovali někde jinde, nebo třeba aby měli ten základní vzdělávací program, no a pak je propustíte. No a já jsem zase bez lidí, kteří tam můžou pracovat, že jo, tak to je docela blbý. Takže jsem potřeboval, abych měl trošku víc vězňů, aby se to tam krapánek, řekněme, víc jako točilo. Abych měl nějaký takový ten, jakoby, abych měl možnost prostě zaměstnávat nebo učit víc lidí a když mi někoho propustí, tak aby mě to prostě nepoložilo v rámci té práce. No, kvalifikovaných vězňů je tady 5 jenom, takže 3 pracují na tomhle poli. To oni tady pracují hlavně farmáři teďka, oni tady nepracují moc často. Když se koukneme na režim, tak máme 4 hodiny dopoledne a 3 hodiny odpoledne. No, jako to je docela dost, no. Já si myslím, že to je v pohodě v tomhle ohledu. No a nově jsme, jo, a teda mimochodem, to prodávání jídla už jsme vyřešili. Na streamu jsme se k tomu všichni tak nějak úspěšně dopracovali. Společnýma silama jsme přišli na to, jak to funguje. A tím myslím, že díky divákům jsem na to přišel. Já jsem teďka si říkal, proč tohle není to, ono to je, zapojený ty detektory, oni jsou, zapojený, vše nezapojený,
tyhle nejsou, ale tohle se zapojuje, dobrá. Takže ono to funguje tak, že tohle je v podstatě sklad a sem uskladňujete suroviny, který, to pantry, to máme tady místnost, pantry, takže to je takový sklad, do kterého oni vám nosí ty suroviny, které sklidíte. Oni je, když nebudete mít pantry, tak budou nosit rovnou do kuchyně, do těch lednic. A když nebudete mít lednice prázdný, kam by je mohli nosit, a nebudete mít to pantry, tak to budou nechávat na poli, jako tady to vypadá. Ve frontě, co tedy levé klutiny měl vysokou prioritu. Já nevím. Úkol přenést. No. Potřebujeme přenášet ty věci, ale to čeká asi tady kukuřice spousta. Je to spousta. Power station je overloaded? Tahle. Přemýšlím, jestli nepřepneme na tohle. Oh, my nemáme vůbec to? My nemáme vůbec elektřinu tady. Oh. OK. To je špatný. Počkej, tak postavíme kapacitátory, no. Nebo jak se to jmenuje. Kondenzátory. Ty taky. Dva, pro jistotu. A... takže jo, takže to vám pak nechávají takhle na poli, ale to mi tady nechávají, protože ne, že bychom neměli místo, ale že to nemá kdo sklízet aktuálně. No a abyste to prodali, tak potřebujete vybudovat místnost, expedici. SD, expedici, tady. Musí to být spojený, myslím si, že to musí být spojený se silnicí takhle, nebo s helipadem, nebo s něčím. Jo, musí to být problém, že já jsem to postavil prvé takhle a to nic nedělalo. Pak až takhle jsem to postavil, tak to začalo něco dělat. Ta expedice v podstatě funguje tak, že vy si dáte logistiku a tady máte distribuci těch polí. Vy můžete nastavit, že chcete distribuovat ze sadu jídlo sem, a ze zahrady jídlo sem do toho skladu. Z nějakého důvodu nejde nastavit to pole. Jo, nemůžu nastavit pole do toho skladu. Nevím proč. Nevím, proč to nefunguje. Možná jestli tady něco napsaného. Jo, tady píšou, že se skladují akorát čerstvý ovoce zeleninu, tak možná proto je, že to prostě není určený pro obiloviny, řekněme, a kukuřici. Je kukuřice? Kukuřice není obilovina, nebo je? No, a vy si dáte teda logistiku, distribuci, tady polí, crop distribution, a vy si dáte boom sem a boom sem, a já myslel, že to bude všechno do skladu, a ze skladu pak to dáme do té expedice. Nope. Vy si dáte ovoce, zeleninu do skladu, ze skladu to pak můžete hodit do jídelny, aby se vám to dávalo, abyste měli čerstvé jídlo, čerstvé suroviny, oni pak získávají bonusy ty vězni. A pak ještě dáte rovnou ze sadu, zahrady a z polí, to dáte rovnou do té expedice, tady nám vedou tři. A z té expedice, tam se vám to přenáší, tak tam odtaď se to prodává. Když se koukneme na finance, tak snad tady budeme mít nějaký, ano, expedice zboží. Včera vydělali jsme 1568 obchod. Ten obchod, já myslím, že to byl ten obchod, že to na tom jsme vynášeli, ale ne, obchod je doslova míněn obchod. Ten, co máme tady, takže to ne. A export, power export, to je další věc, tohle DLCčka, power export, teda export elektřiny. Můžeme prodávat přebytek elektřiny. To je takový ošemetný a je to trošku jako jednodušší. Ono je tady sice spousta různých nových těch. Nevím, jestli jsou nový. Teďka upřímně. Je tady spousta různých serpatiček, který můžete, a to asi není nový, protože je to přeložený. To co je nepřeložený, je nový. Protože to, ten překlad skončil v květnu. To DLCčko je starší. Nebo mladší teda. Ale jo, v podstatě to funguje tak, že si postavíte solární panely nebo větrné turbíny, nebo tady je takový mix. Větrná turbína se solárním panelem, okay. Je to docela drahý, ono to stojí 2000 za panel, 2000 za turbínu a 5000 za hybrid. Kvůli grantu musíte postavit všechno, jednou od každého. Princip je pak takovej, že nesmíte to mít napojený na síť svojí, kde máte už tohle. Můžete mít buď tohle napojený na té síti, anebo tohle. Nemůžete mít obě věci zároveň. Z nějakého důvodu. Nemůžete prostě mít dva zdroje elektřiny. Jo.
takže to nemám spojený a jde to sem, tady do Transformerů. Ten je tady. Tady Optimus Prime nám z té surové elektřiny dělá využitelnou elektřinu a k tomu Transformeru, k Optimovi, tady můžete postavit baterky. A baterky uskladňují kolem něho, to jde zase. Jo? Baterky můžete postavit takhle, tum, tum, tady ne, tum, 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 tady ne, tum, takhle kolem dokola. Jako ty kondenzátory. A ty baterky skladujou přebytečnou elektřinu, kterou vy vyrobíte. Takže tady vidíte, že se tady píše charging, takže nabíjí 90, stav nabití 92%, tady teda 0%, 0%. No a podle toho, jak máte nabitý baterky, když si postavíte tady Power Export Meter, což je tohle ta sranda, kde to je, tohle to, tak prodáváte elektřinu. To znamená, mám nabitost 97, prodávám nějaký za 489, jakmile bude 100%, tak budu prodávat za 5 kilo a to je strop. Jo, bum, 100%, bum, 500, 501, 502, protože už se začala nabíjet tohle ta další baterka. Jo, za každou plně nabitou baterku, kterou exportujete vlastně, nebo za každou plně nabitou baterku, kterou tady máte, když máte postavený tenhle ten Power Export Meter, dostáváte 5 kilo. Jo, takže to nabíjíme, nabíjíme, nabíjíme. To je všechno. To je všechno. Víc jako... Nevím, jestli je toho víc v tom. Jestli jsem něco jako minul, ale přijde mi to, že to je všechno v podstatě. Jsou tady nějaký kabely ještě, nebo slouží ke vzájemnému propojení dálkově ovládaných přístupových systémů? To už je na mě takový, já do téhle hry tolik jsem nikdy nezabředl, takže nevím některý tyhle ty fakt jako složitější věci v tomhle, ale tohle je asi všechno. Výhodou zdá se být to, že to nemusíte mít někde uzavřený, jakože v rámci nějakého svého území, pozemku, jakože oplocený, ohraničený zdí a tak dále, takže to je zdá se být výhoda. Kdo nám přináší ty věci? Dělníci? Nebo vězni? Tady máme kompost a oni to nosí sem? Tady někdo nese tu bednu, kdo to je zač? Dělník. No a ten to dává na prodej. A proč tam je jenom jeden? Proč jich tam není víc? A oni to musí naložit do těch beden a pak oni to budou odnášet. Takhle. U toho prodeje toho ovoce a té zeleniny máte dvě možnosti. Buď to nechat takhle, jakože řekněme, automatizovaný, tím, že vám to budou odnášet sem do té expedice. A nebo doslova můžete kliknout na tu věc a dát prodat objekt. Prodáte to za ty úplně ty, jako úplně ty stejné peníze to prodáte. Jo, není v tom, opravdu tom není rozdíl. Já jsem, že koukali jsme na to. Nebyl v tom rozdíl finanční nějaký. Takže, ale musíte se s tím tady klikat, což je samozřejmě jako trošku nechtěná věc. Ale jo, dá se to jako, když vám to tady bude překážet, přebývat, nebudete to tam chtít mít, nebudete chtít, jo, nese to sem. 240, hele, uděláme to. 240 peněz. Prodejní cena, prodat objekt, 240 peněz. Takže jedno, jestli to takhle automaticky prodáte, nebo manuálně. Záleží na vás. Další věc, co jsem nepobral, je, proč moje společenská místnost, kde mají být vězni, teda, jestli jsem to pochopil dobře, že tam mají být vězni, tak tam nikdy nebyli. Oni tam nechodí. Proč tam nechodí? Společenská místnost je pro vězně, ne? Není náhodou. Já jí mám... Kde je společenská místnost? Tohle. Zde se mohou tví vězni trochu pobavit, odpočnout si. V životě tam nikdo nebyl. V životě tam nikdo nebyl. Nechápu proč. Nevím proč. Ježíš, Davies zase smrdí, on se zase nesprchoval týden. Čuně.
Ale jo, už mi přinášejí. OK, dělníci to přinášejí. Dobrý, to jsem chtěl vidět, kdo přináší ty krabice s těma surovinama. Super. No, to jsem nepochopil, prostě společenská místnost, v životě tam nikdo nebyl, opravdu jsem tam neviděl ani jednoho vězně zatím. Takže to je trošku blbý. Já jsem přemýšlel, že bychom mohli udělat koridor pro naše pro tohle sto, protože tohle mi přijde, že se tak jako zpomaluje. Jo, jako jako je to zpomalený, tohle systém je, je blbý, ale oni stejně jakoby nestíhají. Nebo není tady nemají připraveno nemají připravený ty bedny. Řekněme, takhle jsem to myslel. No, jakože než to tam odnesou, tak stejně a než se vrátí, tak stejně ty bedny ještě nejsou úplně připravený. A je tady dost flákajících se dělníků, jo? Kdyby to nějak vázlo, tak určitě tady nikdo nebude. Já jsem si říkal, že by se dal koridor postavit tady. To bychom přestěhovali třeba, tu pantry. To jsem chtěl přestěhovat třeba sem. To by bylo fajn, mít to vedle hnedka. S tím, že tohle by byl koridor. Doprčit, dveře. Tohle by byl koridor. A takhle by vedl až sem. Jo, a byl by jenom pro zaměstnance. Bych to tam nějak, tady se to dá nějak logistika, rozmístění pouze zaměstnanci. Takže bych to zadal pouze pro zaměstnance, ti by to tam nosili. To by šlo. Ale zatím to možná asi nehodlám takhle přestavovat. Co? Tím to asi necháme bejt. Máme nový vězně, nebo bereme dalšího vězně s minimální ostrahu, protože máme 24. Podíváme se na granty. Já jsem chtěl Helejte se, já jsem v téhle sérii chtěl jenom se podívat na to, co přináší ten nový, to nový DLCčko, jo? Nedělat žádný velký megavězení nebo nějaký takovýhle věci, ale prostě si tak hezky jako vyzkoušet, co tam je novýho, jak se pěstuje, jak se prodává, jak se dělá elektřina a takovýhle věci. To jsme si vyzkoušeli, ale ještě je tady možnost další. Ještě tady možnost vařit drogy. Nebo dělat drogy, vyrábět drogy a vařit alkohol. To tady je taky. Hele. Overproduction grant. Prodej. Prodej 50 mrkví, brambor, zelí, rajčat, jablek, broskví, banánů. Dobrá, hele. Přesadíme asi ty broskve. Já to vezmu. Self-sustaining. Počkej. Tohle by mohlo být dobrý. To bychom měli mít. Najmi pět staff members, worker. OK, tak to budu muset najmout farmáře. Mám jenom dva, myslím, že. Tak najmu tři další. Máme peněz dost dobrý. Kup 10 balíků toho kompostního hnojiva. 50 farmers sell 50 crops of any kind. A 5 seeds. Jo, to bychom mohli splnit. Jo, ono se to nepočítá zpětně. Ech, většina se spočítá zpětně. No nic, tak najmeme další ty, další farmáře. Jsou. Ein, zwei, drei. Máme splněno. Musím to koupit manuálně, ten fertilizer, kompost fertilizer. Máme 20. Oni to kupujou jako automaticky, ale... Oni jsou tady, že jo? Tak to zkusíme. Můžu to udělat? Splněno, tak. Jednoduchý. Skliď 50 rostlin jakéhokoliv druhu, prodej 50 vzrostlých, nebo 50 úrody jakéhokoliv druhu a sezbírej 5 semen jakéhokoliv typu. OK, dobrá. To bychom měli splnit tak jako sami o sobě. Ale máme teďka aktuálně dvě plné baterky, takže to je 1000 peněz a jedna je z poloviny, takže víc, trochu více jak poloviny. Takže budeme mít nějakých, co budeme mít, 1300 peněz bychom měli mít teoreticky z elektřiny teďka aktuálně.
No, máme 12,90, výborně. Jo? Víc v tom asi není, jako, opravdu, v tomhle. Tak, splnili jsme prodej těch, prodej toho, ty úrody, je fajn. Co dál, tady stajíme. Já se obávám, že třeba teďka už by mi nestačila jídelna na, kdybych tady dal další vězni, přijal. No. Teďka jsme tady trošku plný. No. To by jsem tady chtěl dát v okno, že jo, nějaký. To by jsem nedal v okno. Ti dáme v okno. Jo, to není tady. Ne, je to tady. Okno. No, namontujem ti okno. Ty máš ven okno. To je dobrý. Takže to je takhle. A už tady našli něco. OK. Dobrá, no, jako takhle to zatím funguje asi docela dobře. Není nic moc, jako, co řešit. Tohle plníme, 4% z tohohle, 20% z tohohle. Já musím hlavně doplnit ty granty, ty se dodělávají. Pak musím jednoho vězně nechat ještě projít tím pokročilým nebo tím všeobecným vzdělávacím programem. Do dalšího grantu bych mohl vzít tohle, to už bude znamenat trošku jako přesazení některých plodin, ale což se dá, jako to je v pohodě asi. Psi tady můžeme mít eco-friendly, co znamená use only green power sources to power your prison instead of power stations for 5 days. Použij jenom zelené zdroje elektřiny na to napájení svého vězení na 5 dní, ok. Bychom mohli teoreticky 5000 v plusu, wow. Kolik máme peněz? Počkej, z čeho? 3800 expedice zboží, ty vole, vyděláváme těžký prachy. 1000 peněz power export, ty vole, jsme bohatý. Jo, takže to by takhle šlo, já, jo, ještě vidíte to, co já bych mohl udělat. Kurňa. Tady je ještě, jakoby, kitky tu jsou, mimochodem. Pet bird, jo, to můžeme dát do vězení. Soft pillow. Jo, já jim můžu dát ty měkký polštáře, já jim koupím měkký polštáře všem. Můžu to udělat takhle? Vyspějí, tím to tam zaneseme, probudíme. Smradlavej Davies, tyhle. Smraďoch Davies. Ten chodí do jídelny, až se všichni nají. Až se všichni nají, tak chodí do jídelny. Tak, ještě by mohli mít ty měkký postele, ne? To tam někde je postel, comfy bed. To by můžeme teoreticky taky jako nainstalovat a budou spokojenější nakonec ve výsledku. A vysoušeč rukou. To by můžeme dát na záchod, ty bláho. Takhle. O, ono to jde takhle dát. To je dobrý, ale. Hele, to jim tam můžeme dát? Nebo počkej, můžeme jim tam dát to umyvadlo s tou... tím zrcadlem takhle na ten kraj, nad záchod. Už jsem byl v hotelu, kde bylo umyvadlo takhle přímo nad záchodem, to bylo super tam na tom sedět, jako. Tady. No jasně, že můžeme. Ty vole, to jim tam nainstaluju. OK, super. V noci seberou polštář a dají tam novej. Hlavně nezbuďte, to je překvapení. A teoreticky vzhledem tomu, že to je na stejném políčku jako záchod, tak by to mělo už mít přívod. Je, on tady má okno, to nepůjde. No, hoši smůla, budeme vám muset vzít v okna, se nedá nic dělat. Objekty, zbourat objekt. Prodat objekt, můžu ho rovnou prodat? Nemůžu. Tak, vám zbouráme v okna. Dobrá. Tak jo, aby šlo, ale normálně takhle. By nebylo vůbec marný. Polička se nám tady hezky to. Farmáři, farmaří, dobrá, dobrá mobila. Tak. Já bych tady mohl nasadit dva policajty na hlídku, protože tady potřebuji víc možná odemykání.
dveří asi. Tady je jenom jeden, tady je hlídka, tady mám hlídku udělanou. V tom je taky trošku bordel. V tom vytváření hlídek. Mám tři hlídky dohromady. Jedna je tady, druhá je tady a třetí je tady. Ta je nejdelší, bych teoreticky mohl tady nastavit někoho na to ještě, aby tady byl, protože tady se mi zhlukujou lidičky. On tam jde to pak odemknout? Nejde. Jde, ok, jde tohle odemknout a pak až si všimne tělo, ne, tam jde nikdo jiný dokonce, ok. No, to je problém tohle z toho. Jako není to úplně problém, jako, že by to bylo něco zásadního, ale je to problém určitým slova smyslu. Tak, my máme tady to zavlažování políček, to je fajn, aspoň se tím nemusí zabývat hoši. Já jsem chtěl trošku ještě vylepšit ten dvůr, protože máme víc vězňů, tak ať mají víc věcí, možná ještě telefonní budku jednu přidat třeba, co? Nevím. Co bychom tam mohli dát dál. Tady máme takové jako od každého něco, řekněme. Snack machine, training dummy, to nechci, jako nechci, aby z nich byli nějaký kung fu mistři, ty bláho, to ne, jako. Lavice v parku, tady takhle můžou koukat na ně. Ještě bych tady mohl dát jedno to posilovací zařízení, třeba, nevím, proč mi to nabízí, jako rádio tady dáme, dáme tady rádio třeba, tady můžou, může jim hrát rádio. No, tak jim tady bude hrát rádio venku. A ještě tady to posilovací, tu posilovací lavici bychom tady mohli dát jednu takhle třeba. Tak, hoši, to tady můžu mít hezky, hezky uspůsobený. Tak, tohle tady udělali teda my, co to je okno, no hele. Můžu tohle okno vyloženě už někam, možná takhle, můžu nainstalovat, jako vzít a... Protože kam já dám jako to okno, že jo? Když tam budu mít. Možná ještě uklízeče budu muset najmout jedno. Co když jim dám okna jako k sobě? Ne. Lepší než asi drátem do voka. Najmeme ještě uklízeče, protože to už začíná být trošku asi potřeba. Tak, peněz máme stále víc než dost, to je paráda, furt někoho propouštěj, to je hnus. Nůžky tady našli, jajajajajaj, nůžky, nůžky, tyjo, hezky jsme to sklidili. Odměna za předčasné propuštění, zase někoho pustili, no do prčic. A furt někdo je propuštěný. A jak jsme na tom s farmářema, hele? Pět, dobrý. Kvalifikovaně vězňů. Furt ty tady pět, tak to je v pohodě. Když se to bude držet na těch pěti, tak to docela asi jde. Jako oni tam toho z té práce tolik jako neudělají. Oni tam nedělají jako nějak extra. A tady třeba Parkin jako pracuje, ale nevidím, že by něco dělal. Koukám, že v obchodě jako je docela bordel. Tam, že pašujou spoustu věcí v obchodě. Ještě by to tady chtěli asi nějakou polici. Ještě jim tam dáme nějakou regál, ještě jim tady dáme jeden regál v obchodu třeba sem, tak by tady měli, jo a tohle jsme teda udělali, tak jim tady dáme ten, to umyvadlo s tím. S tímhle. Okno prodejte, tohle nepotřebujeme, mají nainstalovaný. No. A jo, počkej, tady jsem nainstaloval ještě ty umyvadla. Nehehe, tak to tady ještě dáme. Tam žere něco na samotce. Tak, dobrá, a to znamená, já se kouknu teďka na, co to je, logistika, kvalita místností. Tak, tenhle požaduje 4. stupeň a máme 6 stupeň, má tam sprchovou hlavici, má měkký polštář a má má tam umyvadlo a zrcadlo. Tak to je myslím, že víc než dostatečná. Je tu někdo, kdo požaduje jako ten má nárok na stupeň 15 a má stupeň 6, ale stupeň 15, kamaráde, to jako toho se tady nedočkáš. Toho se tady rozhodně nedočkáš, na to zapomeň. To tady nehrozí.
Ono by to šlo udělat, já bych musel udělat větší celý, že jo, 4x4. Pak by tam mohli mít jako televizi a knihovnu a nějaký takové další věci, ale to... Na to tady jako, hele, měkký polštáře, umyvadlo, víc ode mě nedostanou, ani kdyby se přetrhli. Tak. Já jsem si říkal, že kdybychom tohle to teda naplánovali, jakože to by mohlo vést takhle, když bych to jako chtěl naplánovat, jenom neříkám, že to teďka budeme stavět, ale jenom jakože plánek. Bychom to mohli postavit takhle, takhle, tohle bychom mohli, zarovnat třeba takhle. Takhle a s tím, že tady by mohl vést koridor. S tím, že dveře by byly tady třeba. A dveře by mohly být i tady. Ono by to bylo výlučně pro zaměstnance. Takže vězni by si tam třeba jakože nedostali. A ten dvůr začíná být lehce přeplněný. A mohly by tohle být poslední dveře jako pro zaměstnance čistě jenom, aby si mohli otevírat sami, i když ty dělníci si otevírají dveře pro zaměstnance, ty si nejsem jistý, schválně. Jo, otevíraj asi, no když on s tím šel policajt, tak nevím. Nebo bych tam dal jednoduchý dveře na dálkový ovládání, to by taky šlo. Oni nejsou dvojitý dveře na dálkový ovládání, co? Dálkově ovládané dveře, nope. No, tak bychom tam mohli dát ty dálkově ovládané dveře, to by šlo. Proč ne? A jo. To by bylo asi fajn. Takže jsme koukali na tohle. Je tady ještě to vaření drog, to máme tady. To narcotic production, to bychom mohli omrknout. Bude tam ještě automatický farmaření teda. Tak nevím, tomu bych se mohl podívat na zoubek. Jak to vlastně funguje. Helejte se, mám nějaký prachy navíc do plusu. Já bych mohl koupit další solární panely. Protože tu koukám, že tu třetí baterku nabít, takže dvěmi rozvody, dáme tady další raz, dva a tři a dáme tady ještě jednu větrnou turbínu, nazdar bazar, to mě vyšlo na 8000 dolarů, hezký. Jo, já jsem si chtěl podívat na tohle, produkce narkotik, takže alkohol a drogy, produkce alkoholu. Vězni, kteří splní určité podmínky, mohou vařit vlastní alkohol. Ty krásu, to je jako... To je jaký sci-fi už tohle. Nejdříve získají ingredience na vaření z těch farmářských místností. Kuchyně anebo automatu, ke kterému mají přístup. No, ke kterým mají přístup. Poté připraví tyto ingredience v noci ve svých celách. A uskladní ten alkohol, aby fermentoval na několik dní. OK, počkej, tak to mi dělají, ne už. To už mi dělají. Za to je chytáme, myslím, že to máme ten boost bag. To je ono, ne? Já myslím, že to je aktivně něco musíme udělat, jako produkci vyložení, udělat varnu, nějakou místnost. Produkce drog. Na druhou stranu produkce drog se bude soustředit pouze v jedné místnosti, farmářské pole. Vězni se pokusí manipulovat s existujícími políčky, aby zakryli pěstování drog. Tyto políčka nebo tyto rostliny budou mít smradlavou vlastnost a jako takové mohou být detekovány strážnými psy. Tak si pořídíme pejsky, ještě uvidíme. Ovšem tyto oblasti nebudou nikdy počítány do
toho prohledávání, který můžeme kliknout. A tak musí být vždycky vydán manuální rozkaz k prohledání. Ovšem každé to prohledávání bude mít šanci na poškození těch políček. Když jsou tato políčka sklizená, narkotika budou také sebrána, jestliže ten správný vězeň sklízí to políčko. Okay, takže to políčko může sklízit někdo úplně jiný a ty drogy jdou do háje asi, nebo budou odhalený. Gengy také mohou převzít kontrolu nad poli, nebo těmi místnostmi, že, jako sád a zahrada a tak dále, a garantovat, že kontrolují produkci narkotik. OK, takže to v podstatě všechno jako pasivní mechanika, kterou nemůžete nějak ovlivňovat. Zajímalo by mě, zdali pak ty drogy jsou vizuálně nějak odlišený, jestli já je můžu vidět jako. Strana zápisníku. Visual styles planning for construction show. To je chalk. Outline of plan layout. Zeď, postel, záchod, dveře. To nemáme takovou celu. Zajímavé. Dvojité dveře, jo. Tak, jo, jakože si tady uvidím něco jiného než wheat plant. Nebo kukuřici, corn plant. Možná tady žádný feťáky nemáme. Jako mám tady feťáka, ten bere heroin. Nebo nevím, jestli stále bere, ale... Každopádně je na něm závislý. No, dobrá, tak já jsem teda... skoro už máme plno. Cool. Já jsem teda měl pocit, nebo doufal jsem, nebo myslel jsem si, že to bude něco, co budeme muset aktivně postavit a jakože skutečně budeme ve vězení vařit. Což mi trošku nedávalo smysl, jak to, že budeme vězňům dovolovat vařit si vlastní alkohol a dělat drogy. Teď už to dává trošku větší smysl, ale na druhou stranu jsem taky trochu zklamaný, protože vlastně je to něco, co já nemůžu víceméně tak nějak ovlivňovat. Je to něco, co se mi bude dít ve vězení. Ne. Proč ne? Asi. Ale že by to byl nějaký. To byla nějaká super mechanika, to se říct asi nedá. Dobrá, takže ještě musíme zharvestovat tohle, sklidit tohle, tady zibrat tohle, tady vyučit tyhle joudy a tím pádem to tady budeme mít tak nějak víceméně asi hotové v tomhle. Tady ta možnost uskladnit to zde bude mít tu výhodu v tom, že tady se budou moc propojit, tady se budou moc udělat dveře pro zaměstnance a budou moc kuchaři chodit rovnou do toho skladu s tím jídlem a nebudou muset to tahat až takovýhle dálky, že jenom to donesou tam a tam si to už budou brát. Tak, Green Energy Goal 5 complete. Green Energy Goal 5. To je někde tady? Green Energy Goal 5? Nebo to je něco jiného? Nevím, je možný, že to je něco jiného. Že to neskoumáme teďka aktuálně. Green Energy Goal. OK, 6. Solar Panel Development Program můžeme mít. Těch výukových programů je tady strašná spousta. Já přemýšlím, jestli rozšířit ještě tu učebnu trošku. No, rozšířit učebnu. Možná udělat novou učebnu, protože není problém s místem, je problém s množstvím... Je problém s časem. Já mám dva časy na učení, což jsou tyhle. A takže v podstatě jako můžou jet jenom dva programy, že, jestli se nepletu. Nebo teoreticky tři, jako můžou být tady jeden, tady druhý, tady třetí. Asi. Nebo jestli to je nějaký jinak, nevím. Každopádně, no, tohle třetí je to slyšení před komisí, to je tady to něco jiného. Takže jako to teoreticky můžeme, chtějí pracovat v kuchyni taky, to je fajn, to je šlechtí, protialkoholová, terapie, to je zase, já musím udělat jinou místnost na to.
duchovní vedení, to vám dlabu. Solar panel development, to můžeme zkusit, no. Můžeme splnit tohle, to, co tady je dál. Hráč musí, hráč nesmí využívat tu klasickou power station, tu elektrárnu na 10 dní ve hře. OK, tohle musíme odpojit a připojit se na tohle. To by šlo, to bude v pohodě. Jako klesne nám příjem, no, asi o těch 1500-1400 za tu solarovou energii, ale to bude v pohodě. Dobrá, hele, takže to je going green, takhle to funguje. Ještě tomu dáme asi jedno video. Ještě tomu dáme asi nějaký video, uvidíme, jestli tomu dáme i stream. Ten bude případně ve čtvrtek. Každopádně pro dnešek je to všechno. Pokud se vám video líbilo, tak dejte prosím like nebo třeba napište komentář. A já se budu těšit na další video. Nejspíš vyjde ještě před streamem jedno video s tím, že uvidíme, zdali pak bude ve čtvrtek od 19 další stream. A jo, to je vše. Ještě jednou díky a mějte se. Čau.